Kubo, po kolika letech nebo se vrátíš tady do Opavy? Ty jsi v nějak 18 zmizel do Liberce a pak 17 zmizel do Liberce se 6 ligovým nebo 7 ligovým start, je to tak? No 11, myslím. No 11, 10, no prostě nějak, zhruba nějak tak, no 11. Ale tady si myslím, že Opavy před vlastníma fanouškama, tak jsem hrál poprvé od začátku. Poprvé? No myslím si, že vždycky, když jsem hrál, tak jsem jako střídal, jsem třeba vzal počas někdy šel, ale... Co ta atmosféra? Zmínil jsi tady něco od té doby, co jsi tu hrával? To bylo vlastně v těch ligách, jak chodilo tady trošku víc lidí, ale fanoušci super. Byl jsi nervózní před tím dnešním utkáním? Nebo už to tak nějak? Trošku jo, ale spíš ani ne tak jakože z toho zápasu jako takového, ale spíš jestli zdraví vydrží, tak trošičku ten, ale fakt to bylo 5-10 minut a měl jsi třeba na tribuně nějaké své fanoušky, nebo přišla se rodina? Fanoušky byla tady mamka, brácha, děda, ještě kamarádi nějací byli. Takže u vás to hodně hodin probíhalo ten tvůj návrat, že jsi to dokázal, jo, určitě, vlastně? Určitě, na to se těšili všichni, ono už mnohý tam ve Vítkově, tak tam se mě ptalo jako hodně lidí, co prostě se zajímají o fotbal, tak jak to se mnou vypadá, tak mě sledovali hodně. Mhm. Ono vlastně za Vítkov hraje tvůj brácha, je to tak? Brácha hraje. Už padali hlasy, že snad už jsi ty v tom Vítkově. Taky se s tím setkal, nebo ne? To ještě jako nikdo mi říkal, ale pravda je, že teď vlastně v zimě, když to nevyšlo tady v Opavě, tak jsem jakože měl myšlenku, že bych si šel zahrát za Vítkov, no, ale to teda nevyšlo. To můžeš fanouškům prozradit, co si ten půl rok dělal? Ono na fotbalistu je typické zaměstnání. No, pomáhal jsem na stavbě, no, na Slovensku chvíli. To bylo asi necelé dva měsíce, protože přece jenom ty finance jsou třeba. Tak jsem a proč na Slovensku? Já mám přítelkyni Slovenku, takže její nevlastní otec je stavbář, tak jim jsem pomáhal na stavbě. A co jsi konkrétně dělal, jestli tam třeba jsi sdíl nebo? Klasické, jako on je zedník a klasické, prostě jsem tam nosil pytle a tak fyzicky hodně náročná práce. A u toho jsi trénoval nebo? U toho jsem natrénoval, protože jsme pracovali od 6 od rána do 8 do večera. Takže fyzička je tady s tím, jo? Takže to jsem jako měl jsem výhodu v tom, že jsem potom musel do posilovny chodit. Máš teď už zase nějaký plán, chceš se Arpa v druhé lize a třeba myslím na tu první? Teď momentálně nemyslím na to hlavně, abych prostě hrál tady a neřeším, co bude za rok, co bude za dva. Nebo takový plán mám, že bych rád třeba zůstal nějakou dobu v Opavě, protože bych chtěl vydržet už někde nějakou dobu. Teď jsem fakt lítal, jsem byl rok tam, potom po roky zase někde jinde. Chtěl bych nějakou dobu vydržet tady v Opavě a hlavně teda rád. To, že bych v základní sestavě tak brzo od svého návratu, jsi asi nečekal? To asi ne, to jsem nečekal, to je pravda, ale tomu teďka prostě nahráli ty okolnosti, jaké jsou, že zraněný Hrabka. Ne, úplně se vydařily ty první dva zápasy, no ani ten samozřejmě vydařil tady tenhle, ale to tomu nahrálo. Ale každopádně jsem za to rád, že jsem si. Teď vlastně vás čeká HF, tak tam je třeba vyhrát, abyste se podlepili a nějak 100%, se nakopli. 100%, jako každý zápas musíme jít s tím, že ho vyhráme.